mezi se taky na a mezi mé koníčky patří především sport, modeling a vádění na molu. Chtěla jsem se zúčastnit této soutěže Mistře R, protože jsem měla hrozně velké nadání a všichni mě nominovali. A já jsem se zúčastnila této soutěže a zvítězila jsem, ano. A pak jsem byla nominována na Miss World a tam jsem také vyhrála samozřejmě. Jsem moc krásná a vlastně mám hodně přátel, kteří mě podporují a posílali mi hodně hlasů, chtěla bych jim tímto poděkovat moc za to, jak vlastně se snažili a posílali hlasy. Kdybych vás to chtěla požádat, občané ČR, abyste mi posílili hlasy do soutěže nejkrásnější být prsa ČR. Prosím, volejte. Čísla jsou pořád stejný, máte to nyní na obrazovkách a posílejte hlasy právě teď.